Všichni mě znají jako Viktora Sergejeviče Gromova. Je mi 52 let, z nichž 11 pracuji jako hajný na Barguzinské oblasti v Burjatii. Předtím jsem 18 let věnoval geologii. Prošel jsem expedicemi celou Sibiří od Altaje po Kolymu. Kamčatka, Sajan, Bajkal, Jakutsko, všude, kde se dalo kopat, vrtat a hledat horniny. To práci jsem miloval. Myslel jsem, že do důchodu budu geologem. Ale v roce 2013 se všechno změnilo. Nejdříve jsem se rozvedl s manželkou. 20 let jsme žili spolu, ale ona se unavila čekáním na mě z expedic. Řekla, vyber si buď já nebo tajga. Vybral jsem si tajgu ne proto, že bych ji nemiloval, ale protože jsem si upřímně nedovedl představit sebe ve městě, v bytě, na pohovce před televizí. A pak, půl roku po rozvodu, zahynul můj kolega Sergej Kovaljov, 43 let, geolog nejvyšší kategorie. Společně jsme pracovali na Kolymě, zkoumali staré doly. On trval na sestupu do opuštěného dolu, který nebyl na mapách. Odrazoval jsem ho, je to nebezpečné, nevíme, co je uvnitř. Ale Sergej byl tvrdohlavý. Sestoupil sám. Sesuv. Tělo našli po 3 dnech. Odpustil jsem si, že jsem ho nezastavil násilím. Po pohřbu Sergeje jsem napsal výpověď, odevzdal všechny dokumenty a odjel z Irkutsku co nejdál. Našel jsem inzerát na místo hajného v Burjatii. Přijel jsem, prošel jsem pohovorem a dostal jsem stanici. Dům je malý, dřevěný, na okraji vesnice. Rádiový přístroj, meteorologická stanice, sklad pro nářadí. Mým úkolem je obcházet oblast, sledovat pytláky, evidovat stopy zvířat, zaznamenávat počasí, kontrolovat stav zimovišť a krmítek. Práce je monotónní, klidná přesně pro člověka, který se unavil od nečekaných událostí. Žiji sám. Jednou měsíčně přijíždí lesník Petrovich, 65 let, pracuje v těchto místech od 80. let. Přiváží potraviny, poštu, novinky z vesnice. Někdy zůstává na čaj, vypráví o starých časech. Poslouchám močky, nerad mluvím, ale Petrovich je dobrý člověk, nezasahuje do duše. S nikým jiným se nestýkám. Telefon zde není, internet také ne. Jen rádio pro spojení s lesnictvím v naléhavých případech. Tajga pro mě není romantika, ale práce. Vím, že to není pohádkový les knih, ale nebezpečné místo, kde je člověk hostem. Můžete se zde ztratit, umrznout, potkat medvěda, propadnout se pod led, nepatřím mezi ty, kdo se bojí tajgy, ale respektuji ji. Za 11 let jsem se naučil číst stopy, předpovídat počasí podle mraků, orientovat se bez GPS. Geologické vzdělání mi pomáhá. Pamatuji si terén, rozumím, kde hledat vodu, kde se vyhnout bažině. Hlavní pravidlo je nechodit tam, kde jsem nebyl dříve, bez důvodu. Tajga nemá ráda zvědavé. To životní cestu jsem si vybral vědomě. Zde je ticho. Zde mohu přemýšlet. Někdy si vzpomenu na Sergeje, manželku, institut, ale častěji prostě pracuji. Vedl jsem záznamy, opravoval jsem vybavení, připravoval jsem dřevo. Ces plyne plynule, bez otřesů. Tak to bylo do prosince 2024. Do dne, kdy jsem šel zkontrolovat stará zimoviště. 9. prosince 2024 mi zavolal Petrovich přes rádio. Řekl stručně, zkontroluj severní zimoviště, přišel signál od lovců. Viděli cizí stopy, možná pytláci. 3 chaty jsou tvou odpovědností, Medvědí, Kamensko a Jedlové. Poslední bylo opuštěno před 10 lety, ale stejně to zkontroluj. Souhlasil jsem. Obchůzku zimovišť dělám pravidelně. Nic složitého.
A na 10. prosince jsem se probudil v 6 hodin. Venku bylo ještě šero. Teploměr ukazoval -23 stupňů. Sníh napadl před 3 dny, ležel v některých místech v silné vrstvě po kolena. Dobré počasí na obchůzku. Sopy byly jasně viditelné, nefoukal vítr. Zbalil jsem batoh, termosku s čajem, konzervu, chléb, náhradní baterie pro svítilnu, lékárničku první pomoci, vysílačku, GPS navigaci, topografickou mapu v plastovém obalu a zkontroloval nože. Jeden lovecký na opasku, druhý skládací v kapse. Oblékl jsem si vatové kalhoty, vestu, kožešinovou čepici a bačkory. Vzal jsem lyže. Bez nich se v takovém sněhu nedá projít. Vyšel jsem v 6:20. První zimoviště Medvědí se nacházelo 8 kilometrů na sever od Koriona, šel jsem po staré stezce, kterou jsem znal nazpaměť. Les kolem byl klidný, jen skřípání sněhu pod lyžemi a občasné výkřiky sojek. Člověka jsem neviděl, jen zajíčí stopy a liščí stopy. Medvědímu zimovišti jsem dorazil v 9 hodin ráno. Chalupa byla celá, dveře zavřené na háček zevnitř. Znamená to, že tam dlouho nikdo nebyl. Obešel jsem to kolem dokola, stopy žádné. Kamna studená. Zapsal jsem do notýsku. Zimoviště Medvědí, stav uspokojivý, známky aktivity žádné. Šel jsem dál. Druhé zimoviště Kamenka leželo 12 kilometrů na severovýchod. Trasa byla složitější. Musel jsem stoupat po svahu, obcházet klády. Kamenky jsem dosáhl v 1 hodinu odpoledne. Stejný obrázek. Chalupa zamčená, stopy žádné, uvnitř prázdno. Je na verandě staré plechovky od konzerv. Někdo se tu zastavil na podzim, ale dávno odešel. Zapsal jsem do notýsku. Třetí zimoviště Jedlové bylo ještě dál, 7 kilometrů na sever, téměř u úpatí hřebene. Tam málo kdo chodí. Chalupu postavili v 90. letech lovci, ale v roce 2010 ji oficiálně uzavřeli. Příliš daleko, příliš nebezpečný úsek. Medvědi často vycházejí. V zimě vlci. Sám jsem tam byl za 11 let práce pouze 3krát, ale když je úkol zkontrolovat všechna 3 zimoviště, tak jdu. Šel jsem pomalu, byl jsem unavený, nohy začaly otékat. Sníh byl hlubší, lyžařská stopa zmizela. Musel jsem vytyčit novou. Les kolem stmavl, stromy stály jako hustá zeď. Ticho bylo nějaké podivné. Obvykle v tajze vždycky jsou zvuky, ptáci, vítr, praskání větví. Tady bylo ticho. Nejsem pověrčivý člověk, ale cítil jsem nepohodlí. Pomyslel jsem si, únava, nízký tlak, málo jsem jedl. Zastavil jsem se, vypil čaj z termosky, snědl jsem chleba s konzervou. Bylo mi lépe. K zimovišti Jedlovému jsem přišel ve 3 hodiny 30 minut odpoledne. Nejdříve jsem uviděl střechu skrz větve, pak samotnou chalupu, starou, stemnělou se skoseným schodištěm. A tady jsem si všiml něčeho podivného. Z komína stoupal tenký proužek kouře, bílý, téměř neviditelný na pozadí nebe. Ale já jsem si ho všiml. Zastavil jsem se 50 metrů od zimoviště. Kouř znamenal, že uvnitř je někdo. Někdo topí v peci. Sundal jsem lyže, přiblížil se blíž, prozkoumal jsem chalupu. Ona byla uvnitř zakryta nějakými hadry nebo oblečením. Nebylo vidět, co se děje uvnitř. Na sněhu bylo málo stop. Jen jedna stezka od chalupy k potoku, asi 30 metrů, slabě viditelná. Pokud je tu člověk několik dní, mělo by být více pohybu. Pro dříví na toaletu jen tak na procházku.
Bylo zde téměř nic. Divné. Přistoupil jsem k dveřím, zaklepal 3krát. Pauza. Uvnitř se ozvalo šustění. Někdo vstal, přistoupil. Dveře se otevřely. Na prahu stála dívka asi ve věku 25 až 27 let, štíhlá, v starém vatovaném kabátu ochranné barvy, zjevně ne její velikosti. Vlasy měla tmavé, stažené do culíku, obličej bledý, bez make-upu. Oči měla obezřetné, dívala se na mě tak, jako bych přišel na prohlídku. Za jejím zády jsem viděl vnitřek chaty, vyrobený stůl z prken, batoh na podlaze, na peci konvici. Dřevo hořelo, bylo teplo. Chvíli mlčela, pak se tiše zeptala, kdo jste? Hlas měla klidný, bez paniky, ale napětí bylo cítit. Odpověděl jsem také klidně, Viktor Sergejevič Gromov, Hajný, tohle je můj revír. Kontroluji zimoviště. A vy kdo? Neodpověděla hned. Dívala se na mě pozorně, jako by zhodnocovala, zda mi může důvěřovat. Pak ustoupila o krok a řekla, vstupte, venku je zima. Vstoupil jsem. Uvnitř bylo tepleji, než jsem očekával. Pec dobře fungovala, dřevo bylo čerstvé. Znamená to, že uměla zacházet s ohněm. Na stole stála hrníček, vedle ležel blok a tužka. Batoh vypadal turisticky, ale byl starý, ošoupaný. Žádné moderní vybavení, žádný stan, žádný spacák s označením známých značek. Všechno bylo jednoduché, levné. Sundal jsem si čepici, ale bundu jsem nerozepnul. Zeptal jsem se znovu, jak se jmenujete? Máte nějaké doklady? Přikývla, přistoupila k batohu, vyndala pas a beze slova mi ho podala. Otevřel jsem ho. Leontěva Anna Igorevna, narozená v 1997 roce. Místo narození Moskva. Trvalé bydliště moskevské. Fotografie byla čerstvá. Pas byl vydán před 3 lety. Všechno bylo v pořádku. Žádné známky falzifikace. Vrátil jsem jí ho. Moskva je daleko odsud, řekl jsem. Co děláte sama v tajze v zimě? Vzala pas, vrátila ho zpět do batohu, sedla si na lavičku u stolu, objala hrníček rukama a neodpověděla hned. Přijela z osobních důvodů, chtěla být v tichu. Našla toto zimoviště, rozhodla se zastavit na pár dní. Poslouchal jsem a díval se na ni. Něco nebylo v pořádku. Za prvé, turista nepřijíždí do Burjatska v prosinci jen tak, aby si užil ticho. Za druhé, neměla normální vybavení, žádný GPS, žádný satelitní telefon, žádnou nouzovou zásobu jídla. Za třetí, její chování. Nevypadala vyděšeně nebo zmateně, spíše obezřetně, jako člověk, který se skrývá. Rozhlédl jsem se po chatě. Na stole kromě hrníčku a bloku ležela mapa. Nemoderní turistická, ale stará topografická v měřítku 1 k 100 000. Takové jsem neviděl už 10 let. Tiskly se v Sovětském svazu. Vedle mapy ležel mechanický kompas s ošoupaným pouzdrem a ještě jeden blok, zavřený. Odkud máte sovětskou mapu? Zeptal jsem se. Tak se jmenovala, se podívala na mapu, pak na mě. Našla ji v antikvariátu. Líbí se mi staré věci. Odpověď zněla rozumně, ale nevěřil jsem jí. Mapa nebyla jen stará, měla na sobě poznámky. Viděl jsem červené čáry, nějaké kruhy. Mapy s poznámkami turisté nekupují v antikvariátech. Rozhodl jsem se netlačit, řekla Anna Igorevna. Zde je nebezpečno být sama. Vlci, medvědi, mráz.
Pokud se ztratíte, nikdo vás nenajde. Pojďte se mnou na kontrolu. Bylo tam tepleji, jídlo bylo normální, byla tam radiostanice. Osvěžte se s rodinou. Zakrývala hlavou. Ne, děkuji. Mně je tady dobře. Zvládnu to. Vydechli jsem. Nemohl jsem ji donutit jít. Nezákonila. Dokumenty byly v pořádku. Zimoviště bylo formálně otevřené pro všechny. Ale nechat ji samotnou by také bylo špatně. Dobře, řekl jsem. Tak alespoň si dám čaj. Byl jsem unavený. Nalila mi šálek z konvice. Voda byla horká, čistá, znamená to, že brala z potoka a vařila. Sedl jsem si naproti ní, pomalu pil, vyprávěl o tajze, o pozemku, o bezpečnostních pravidlech. Poslouchala, kývala, ale o sobě nic neříkala. Mlčela. Dopil jsem čaj, vstal. Vrátím se zítra ráno, zkontroluji, jestli je všechno v pořádku. Neodporovala, doprovodila mě ke dveřím. Vyšel jsem na verandu, obul lyže, otočil se. Stála ve dveřích a dívala se mi za odchodem. Vydal jsem se zpět k Corndonu, ale po celou cestu jsem myslel jen na jedno. Něco skrývá. Zpátky na Corndon jsem šel pomaleji. Byl jsem unavený z celého dne. Nohy se mi nalévaly olovem, záda bolela od batohu. Rychle se setmělo. V prosinci je den krátký. V 5. hodině odpoledne je už téměř tma. Zapnul jsem čelovku a pohyboval se po své lyžařské stopě. Tajga kolem mlčela. Žádné zvuky, jen můj dech a skřípání sněhu. Přemýšlel jsem o Aně, snažil se pochopit, co dělá v zimovišti. Nejjednodušší vysvětlení je, že je turistka. Unavila se ze města, rozhodla se být sama. Takové lidi jsem potkával dříve. Přijedou do tajgy, žijí týden nebo 2 v chatě, pak odcházejí. Někdo hledá sám sebe, někdo jen odpočívá od hluku. Ale obvykle takoví lidé přijíždějí v létě nebo na podzim. V zimě je v tajze nebezpečno. Mráz, krátký den, dravci jsou aktivnější. Musíte být buď zkušený nebo zoufalý. Ona nevypadala jako zkušená. Neměla normální vybavení, žádný GPS, žádný satelitní telefon, žádný náhradní oblečení. Batoh byl starý, cizí, jídla málo. Turista se takto nezpůsobuje. To znamená, že buď neplánovala zde zůstat dlouho, nebo přijela ve spěchu. Druhé vysvětlení. Skrývá se před někým. Manžel, přítel, dluhy, problémy se zákonem. Takoví lidé také bývají. Lidé utíkají do tajgy, myslí si, tady mě nenajdou. Ale Anna nevypadala vystrašeně. Byla ostražitá, to ano, ale nebyla v panice, neprosila o pomoc. Držela se klidně, sebevědomně, jako člověk, který má plán. Třetí vysvětlení. Něco hledá. Mapa s poznámkami, kompas, blok, možná poklad, geocaching, nějakou osobní záležitost, ale v zimě sama bez přípravy to nefunguje. Šel jsem a v hlavě si procházel možnosti, snažil se najít logiku, ale čím víc jsem přemýšlel, tím méně jsem chápal. Ona byla záhadou a to mě rozčilovalo. Nemám rád záhady. Za 11 let práce jako hajný jsem se naučil všechno rozdělovat do přihrádek. Stopy zvířat, počasí, chování lidí, všechno má vysvětlení. Ale tady jsem neviděl jasný obraz. Na Corndon jsem vyšel v 7 večer, svlékl se, rozdělal kamna, postavil konvici. Jedl jsem, nechtělo se mi, byl jsem příliš unavený.
Vypil jsem čaj, sedl si k oknu. Za sklem byla tma, jen lampa na verandě svítila slabě. Díval jsem se z okna a přemýšlel, možná jsem se prostě přetáhl. Ušel jsem 30 kilometrů ve sněhu, tlak klesl, hlava hučela. Zdálo se, že něco není v pořádku. Vzpomněl jsem si, jak dříve na expedicích po dlouhých přechodech začínaly halucinace. Vidíš to, co není, slyšíš hlasy. Mozek se unaví, začíná si domýšlet, možná je to i teď tak. Anna je obyčejná turistka, jen divně oblečená a mlčenlivá. A já jsem si kvůli únavě přeháněl. Lehl jsem si spát v 9 hodin, ale dlouho jsem nemohl usnout. Ležel jsem s otevřenýma očima, poslouchal ticho. Vzpomínal jsem na Anin pohled, opatrný, zkoumavý. Vzpomínal jsem na mapu na stole, starou sovětskou, s červenými značkami. Vzpomínal jsem, jak málo stop bylo kolem zimoviště, jako by tam nechtěla vycházet zbytečně. Usnul jsem až k ránu. Měl jsem podivné sny, tajga, sníh, opuštěné domy. Šel jsem lesem a hledal něco, ale nechápal jsem co. Probudil jsem se v 6 hodin ráno s těžkou hlavou, vstal, umyl se studenou vodou, vypil čaj. Rozhodl jsem se, dnes se vrátím do zimoviště, zkontroluji, jestli je u Anny vše v pořádku. Možná si s ní promluvím normálně, bez formálnosti, zjistím, co tu vlastně dělá. Zbalil jsem malý batoh, termoskuk, chléb, konzervu, náhradní baterie. Vzal jsem si rádiovou vysílačku pro případ, oblékl se a vyšel ven. Počasí se změnilo. Oteplilo se na -15, ale zafoukal vítr. Nebe se zakrylo šedými mraky, vzduch se stal vlhkým. Mohlo by sněžit. Šel jsem k zimovišti. Po včerejší lyžařské stopě. Šel jsem rychleji než včera. Stezka už byla vyšlapaná, šlo se lépe. Ale úzkost nepřecházela, naopak sílila. Čím blíže jsem se dostával k zimovišti, tím silněji jsem cítil, že tady něco není v pořádku, něco důležitého. A Anna je klíč k tomu. K zimovišti Jelenovému jsem dorazil v 10 hodin ráno. Hůř z komína stoupal tenkým pramínkem. Znamená to, že Anna je tady. Kamna jsou zatopena. Zaklepal jsem na dveře. Otevřela rychleji než včera, bez prodlení. Podívala se na mě klidněji, dokonce kývla na pozdrav. Dobré ráno, řekla. Dobré, odpověděl jsem. Kontroluji, jestli je u vás všechno v pořádku. Ustoupila, aby mě pustila dovnitř. Vstoupil jsem, sundal si čepici. V chalupě bylo teplo, vonělo dřevem a čajem. Na stole ležely ty samé věci jako včera, hrníček, blok, kompas. Ale mapa, která byla včera srolovaná, teď ležela rozložená na celé desce stolu. Nevědomky jsem se na ní podíval a zůstal stát. Mapa byla sovětská topografická v měřítku 1:100 000. Takové jsem neviděl od dob studia. Tiskly se pro geologické expedice a vojenské potřeby. Papír byl zažloutlý, rohy opotřebované, ale sama mapa byla v dobrém stavu. V pravém dolním rohu byla napsaná datum 1887 před 37 lety. Ale hlavní nebylo v stáří mapy, hlavní byly poznámky. Červenou tuškou byl na mapě vyznačen kruh v oblasti Ikatského hřebene. Znal jsem tuto oblast, pracoval jsem tam v 90. letech, když jsem ještě byl geologem. Uvnitř kruhu byla napsaná pečlivým písmem. Základna 7. Vedle byly souřadnice 54 stupně 12 minut severní šířky, 109 stupňů 48 minut východní délky. Stál jsem a díval se na mapu. Se mi začalo bušit rychleji. Jsem geolog.
Pamatuji si každý úsek, kde jsem pracoval. Ikatský hřeben jsem zkoumal 3krát. Žádná základna 7 tam nebyla. Vůbec žádné základny tam nebyly. Jen divoká tajga, skály, bažiny, prázdné místo. Odkud máte tuto mapu, zeptal jsem se, aniž bych od ní odtrhl pohled. Nastála u kamen, mlčela. Otočil jsem se k ní. Ano, Igorevno, co zde hledáte? Dlouho se na mě dívala, zvažovala, zda je možné říct pravdu. Poté tiše pronesla, hledám svého otce. Nechápal jsem hned, zopakoval jsem. Otce, přikývla, přistoupila ke stolu, sedla si na lavičku, objala hrníček, jako to dělala včera. Řekla, můj otec je geolog Igor Alexandrovich Leontěv, v roce 1991 vedl expedici v těchto místech. V září se s nimi přerušil kontakt. Skupinu hledali 2 týdny, ale našli jen tábor. Stany byly opuštěné, dokumenty spálené, lidí nebylo, těla nenašli. Případ uzavřeli jako nešťastnou náhodu. Poslouchal jsem, aniž bych ji přerušoval. Příjmení Leontěv ve mně něco vzbudilo. 91. rok. Když jsem pracoval v Irkutsku na geologickém institutu. Něco jsem slyšel o zmizelé expedici, ale podrobnosti si nepamatuji. Tedy se toho hodně dělo. Svaz se rozpadal, instituce se uzavíraly. Kolik vám bylo let, zeptal jsem se. A odpověděla Anna. Nepamatuji si ho, jen fotografie, matka na něj čekala celý život. Zemřela v roce 2018. Před smrtí mi dala krabici s otcovými věcmi. Byla tam tato mapa, jeho polní deník a dopis. Dopis? Krátký, napsal mi pro případ, že by se něco stalo. Byla tam narážka, že expedice našla něco důležitého a souřadnice. Znovu jsem se podíval na mapu. Základna 7, souřadnice, červené poznámky. To vše bylo uděláno rukou člověka, který věděl, co dělá. Geologa. Přišli jste sem hledat tuto základnu. Přikývla. Chci zjistit, co se stalo s otcem, proč zmizel. Taka na něj čekala 30 let. Slíbila jsem jí, že najdu odpovědi. Mlčel jsem, rozuměl jsem jí, sám jsem ztratil parťáka, dodnes jsem se nemohl odpustit. Anna ztratila otce, kterého si ani nepamatovala, a nyní se snažila tuto ránu zacelit. Ale něco zde bylo špatně. Základna 7. Sovětský vojenský objekt. Tajná geologická stanice. Proč expedice Leontěvových zmizela poté, co ji našla? Máte deník otce? Zeptal jsem se. Ona přikývla, vytáhla z batohu tenký sešit v lepenkové obálce a podala mi ho. Přečtěte si, řekla. Možná pochopíte víc než já. Jste přece geolog, vzal jsem deník, otevřel první stránku, poznal pečlivé inženýrské písmo. Záznamy začínaly v květnu 91. roku. Prolistoval jsem deník, četl první stránky, standardní geologické záznamy, popis trasy, vzorky půdy, schémata uložení hornin. Nic neobvyklého. Práce běžné expedice. Zvedl jsem pohled na Anu. Vyprávějte podrobněji o expedici. Kolik lidí tam bylo? Kdo další, kromě otce? Posadila se naproti mě, položila ruce na stůl. 4 lidé. Otec byl vedoucí, bylo mu 35 let. Druhý Lebedev Petr Ivanovič, geofyzik, 42 let. Třetí Krylov Dmitrij, geolog stážista, 23 let. Čtvrtý místní průvodce. Příjmení si nepamatuji.
Naka říkala, že jeho také hledali, ale jako by se po něm slehla zem. Přikývl jsem a pokračoval v poslouchání. Oficiální expedice pracovala na objednávku Geologického institutu. Hledali naleziště vzácných kovů. Běžná průzkumná činnost. Vyjeli v květnu, měli se vrátit v říjnu. Naposledy se ozvali 23. srpna. Řekli, že je vše v pořádku, práce probíhají podle plánu a pak ticho. Kdo je hledal? Nejprve institut poslal skupinu. Našli tábor. 12. září. Stany stály, ale uvnitř bylo prázdno. Věci na místě, potraviny, vybavení. Jen dokumenty byly všechny spálené. Oni našli popel od papíru a lidí nikde. Prohledali okolí, žádné stopy. Pak přizvali policii, hasičský záchranný sbor. Hledali ještě týden. Nic. Případ uzavřeli. Oficiální verze: ztratili se, zahynuli v tajze od Hillada nebo od predátorů. Poslouchal jsem a přemýšlel, 4 lidé nemohou zmizet bez stopy. Pokud se ztratili, měli by najít alespoň jedno tělo. Pokud je napadl medvěd, byly by stopy boje, krev. Pokud se utopili, našli by oblečení, výbavu. A tady nic, jen opuštěný tábor a spálené dokumenty. Proč spálili dokumenty? Zeptal jsem se. Ona zakroutila hlavou. Nevím. Tak asi myslela, že otec je zničil schválně předtím, než odešel. Možná našel něco, co se nedalo nechat. Otevřel jsem deník na posledních stránkách. Záznamy se stávaly kratšími, nervóznějšími. Srpen 91. roku, 10. srpna. Objevili anomálii ve struktuře půdy. Umělý původ. Lebedev trvá na podrobnějším zkoumání. 15. srpna. Našli vchod. Betonové desky. Označení sovětské. Objekt je uzavřen, ale přístupný. Lebedev chce informovat Moskvu. 20. srpna. Spojení je nestabilní. Někdo sleduje tábor. Průvodce zmizel. Poslední záznam 25. srpna. Písmo roztřesené, jako by psal ve spěchu. Pokud něco, souřadnice jsou pravé. Aničko, odpusť mi. Miloval jsem tě. Zavřel jsem deník, mlčel. Ona se na mě dívala, čekala na reakci. Váš otec našel vojenský objekt, řekl jsem tiše. Opuštěný. Možná sledovací stanici, možná skladiště. V 80. letech stavěli po celé Sibiři. Když se svaz rozpadl, mnohé uzavřeli a opustili. Ale proč zmizel? Nevím. Možná objekt nebyl tak opuštěný, jak se zdálo. Možná ho někdo hlídal. Vojenské tajné služby. 91. rok. Chaos, ale tajné objekty byly stejně chráněny. Ona se naklonila vpřed. Viktore Sergejeviči, můžete mi pomoci najít tuto základnu? Jste geolog, znáte terén, sama si neporadím. Díval jsem se na ni, viděl zoufalství v očích. Přijela jsem ne kvůli dobrodružství. Hledala odpovědi, stejně jako jsem já kdysi hledal odpovědi po smrti Sergeje. Souřadnice vedou na odlehlé místo, řekl jsem. 2 dny cesty od zimoviště. Nebezpečné. Zimně obzvlášť. Jsem připravena. Došla jsem sem sama. Dojdu i dál.
Zhluboka jsem se nadechl, chápal jsem, že pokud odmítnu, půjde sama a zmizí jako její otec. Taiga odpouští chyby. Dobře, řekl jsem. Pomohu, ale pod mým dohledem. Poslouchejte mě, dělejte, co říkám, jinak nepůjdeme. Ona přikývla. Souhlasím. Vstal jsem. Se vracíme na Kortón. Připravíme si pořádné vybavení, jídlo, rádiovou komunikaci, vyrazíme pozítří. Musíme se připravit. Rychle sbírala věci. Pomohl jsem jí uhasit kamna, zavřít dveře. Vyšli jsme z zimoviště a šli k pohraničním. Šel jsem předu, vytvářel jsem lyžařskou stopu. A našla za mnou mlčky. Myslel jsem na to, co dělám. Jdu hledat přízrak 30leté minulosti. Ale uvnitř jsem chápal, že to není jen o jejím otci, ale také o mně, o Sergejovi, o tom, co jsem kdysi nedokázal zastavit. Pohraničním jsme dorazili k obědu. Anna byla unavená, nebyla zvyklá na dlouhé přechody po sněhu. Usadil jsem ji u kamny, nalil horký čaj, dal chléb s konzervou. Jedla mlčky, zahřívala se. Vytáhl jsem svůj terénní archiv, staré složky s reporty, mapami, záznamy z dob, když jsem ještě pracoval jako geolog. Bylo tam hodně složek. Uchovával jsem vše, zvyk z institutu, reporty z expedic, geologické profily, topografické mapy, korespondenci s kolegy. Během 18 let jako geolog jsem prošel téměř celou východní Sibiř. Někde v těchto papírech by měla být informace o Ikatském hřebeni a možná i o expedici Leontěva. Rozložil jsem složky na stole. 91. rok. Mám uchovány reporty z té doby. Když jsem pracoval v Irkutsku, účastnil jsem se několika regionálních projektů. Našel jsem potřebnou složku, prolistoval. Tady. Ikatský hřeben. Geologický průzkum. Leto 91. Četl jsem pozorně. Zmínka byla krátká. Syntetická zpráva institutu za druhé pololetí 91. roku. Oddíl terénní práce. Řádek expedice Leontěva. Já. Ikatský hřeben, objednatel speciální oddělení Ministerstva geologie SSSR. Práce byly zastaveny v souvislosti s nehodou. Detaily jsou utajené. Přečetl jsem to 3krát. Speciální oddělení utajené. Znamená to, že expedice nepracovala jen pro institut, ale pro armádu nebo pro tajné služby. Hledala vzácné kovy, jak oficiálně psali, hledala něco jiného. Anna přišla blíž, podívala se mi přes rameno. Co tam je? Ukázal jsem jí řádek. Přečetla to, zamračila se. Naka nikdy nemluvila o vojenských. Možná nevěděla, nebo možná věděla, ale mlčela. V 91. roce se toho hodně skrývalo. Svaz se rozpadal, dokumenty se ničily, lidi propouštěli, nikdo nic nevysvětloval. Zavřel jsem složku, vstal, přistoupil k radiu, zapnul ho, naladil frekvenci lesnictví, zavolal P, čekal minutu. Rádio zašumělo, uslyšel jsem hlas. Vitia, slyším. Co se stalo? Otázka. Pamatuješ si 91. rok? Skupina geologů zmizela v oblasti Ikatského hřebene. Hledali je. Ty už si tehdy pracoval? Pauza. Pak odpověděl pomalu. Pamatuji. Nejasně, ale pamatuji. 4 chlapy geologové našli jejich tábor, ale lidi nikde. Říkali, že se ztratili nebo je napadl medvěd. Hledali 2 týdny, pak to vzdali, případ uzavřeli.
O vojenských si něco slyšel? Možná tam byla nějaká základna. Znovu pauza. Evidentně vzpomínal. Základna? Nevím, ale pamatuji si, že nám tehdy řekli, abychom tam nechodili. Uzavřená zóna prý nebezpečné. Nalezli jsme tam, měli jsme dost svých záležitostí. Kdo řekl, abychom nechodili? Šéfové z okresního úřadu. Říkali, že vojáci žádali, ale který voják, proč? Nevysvětlovali. Tedy se vlastně málo co vysvětlovalo. Přikývl jsem, i když mě neviděl. Jasně. Děkuji. Vitia, proč se ptáš? Stalo se něco? Prostě jsem si vzpomněl. Všechno je v pořádku. Vypnul jsem rádio a otočil se k Aně. Stála u okna a dívala se na mapu, kterou rozložila na stole. Vojáci něco skrývali, řekla tiše. Otec našel jejich základnu a odstranili ho. Možná, odpověděl jsem. Může to být nešťastná náhoda. Tajga je nebezpečná, lidé umírají. Ale sám jsem tomu už nevěřil. Příliš mnoho schod. Tajný zadavatel, uzavřená zóna, spálené dokumenty, zmizelí lidé. Přistoupil jsem k mapě a podíval se na souřadnice základny 7. 54 stupňů 12 minut severní šířky, 199 stupňů 48 minut východní délky. Tu oblast jsem si pamatoval. Pracoval jsem tam dvakrát, v 89. a v 93. Opuštěné místo, skály, bažina, hustá tajga. Lovci tam nechodili. Zvěře málo, medvědi agresivní. Geologové se tomu vyhýbali. Horniny nezajímavé, není co těžit. Ideální místo pro tajný objekt. Vzal jsem pravítko a změřil vzdálenost od zimoviště Jelové k souřadnicím. Přibližně 25 kilometrů přímo. Ale přímo to nejde. Tam je hřeben, srázy, strže. Budeme muset jít objížďkou. Realisticky asi 35, možná 40 kilometrů. 2 dny cesty, pokud se nezdržíme. Zvládneme to, zeptala se Anna. Podíval jsem se na ni. Mladá, neskušená, ale tvrdohlavá, rozhodná, asi taková jako její otec. Zvládneme to, řekl jsem. Ale na přípravu budeme pečlivě. Výstroj, jídlo, náhradní oblečení, rádio, GPS, lékárnička, zápalky, sekera, provaz, všechno, co může být potřeba. Vyrážíme pozítří za úsvitu. Napřikývla. Začal jsem sestavovat seznam, psal jsem pomalu, promýšlel každou maličkost. Tajga neodpouští chyby, zvlášť v zimě, zvlášť na těch místech, kde ani lovci nechodí. Večer, když si Anna lehla spát na rozkládací posteli u kamen, seděl jsem u stolu při světle petrolejové lampy a četl deník jejího otce. Četl jsem pozorně, stránku za stránkou. Chtěl jsem pochopit, co přesně expedice Leontiov našla. První zápisy byly běžné. Květen 91. roku. Odjezd z Irkutska, příjezd do vesnice, najmutí průvodce. Standardní geologické práce, vzorky půdy, měření, schémata uložení hornin. Nic zvláštního. Práce jako práce. Ale od poloviny července se tón zápisů měnil. 20. července Lebedev objevil anomálii v magnetickém poli na severním svahu hřebenu. Odchylka značná. Přírodou nevysvětlitelná. Zítra půjdeme zkontrolovat. 12. července. Anomálie byla potvrzena. Zdroj se nachází pod zemí.
Hluboko přibližně 15 až 20 metrů. Lebedev předpokládá umělé původ. Kovová konstrukce. Zadavatel požaduje přesné údaje. Zastavil jsem se. Zadavatel požaduje. Znamená to, že někdo konkrétní sledoval práci expedice. Vojenské tajné služby. Četl jsem dál. 20. července začaly vykopávky v zóně anomálie. Údaje hustá, práce pomalá. Krylov našel fragment betonu v hloubce 2 metrů. Sovětská označení. Lebedev je přesvědčen, že zde bylo něco postaveno. 5. srpna. Otevřeli betonovou desku. Podníkovové dveře. Rezavé, ale celé. Zámek je vytržený, zdá se, že už dlouho. Lebedev trvá na prozkoumání uvnitř. Průvodce odmítá jít, říká, že je to špatné místo. 10. srpna. Sestoupili jsme dovnitř. Podzemní prostor. Hruba dlouhá přibližně 30 metrů, několik místností. Betonové stěny, sovětská elektroinstalace, stopy vybavení. Na stěně tabulka objekt 7B milénia 1978. Geofyzikální stanice. Lebeděv vzal vzorky, všechno vyfotografoval. Otočil jsem stránku. Záznamy se stávaly kratšími, nervóznějšími. 15. srpna. Našli jsme archiv v jedné z místností. Dokumenty v obálkách. Velká část se zachovala. Protokoly měření, schémata, korespondence. Objekt byl využíván k monitorování seismické aktivity. Spojen s jadernými zkouškami. Uzavřen v 1989 roce nařízením Ministerstva obrany. Lebeděv říká, musíme to oznámit do Moskvy, je to důležité. 20. srpna. Spojení je nestabilní. Rádiová komunikace funguje s rušením, jako by někdo rušil čistotu. Průvodce zmizel v noci, vzal si své věci a odešel. Nerozloučil se. Krylov je vyděšený, chce odejít. Lebeděv naléhá, aby zůstal. Je potřeba dokončit dokumentaci. 23. srpna někdo sleduje tábor. Včera večer jsme slyšeli kroky kolem stanů, viděli jsme světla baterií v lese. Krylov říká, musíme okamžitě odejít. Lebeděv je kategoricky proti, říká, plníme státní úkol. Nikdo nás neobtěžuje. Poslední záznam 25. srpna. Písmo je roztřesené. Řádky křivé. Přišli v noci. 3 v uniformách bez identifikačních znaků. Požadovali, abychom vydali všechny materiály, dokumenty, filmy, záznamy. Lebeděv odmítl. Začala hádka. Vzali rádiové vysílačky, GPS, zbraně, řekli, odejděte okamžitě a zapomeňte, co jste viděli, jinak budou problémy. Rozhodli jsme se odejít ráno, ale nevěřím, že nás pustí. Spaluji kopie dokumentů, nechávám si jen souřadnice. Pokud něco, jsou pravé. Aničko, promiň, táta tě měl rád. 25. srpna, 23. hodina. Deník končil, dále prázdné stránky. Zavřel jsem sešit, seděl tiše, díval se na oheň v kamnech. Všechno do sebe zapadalo. Expedice našla tajný vojenský objekt, začala dokumentovat. Někdo se o tom dozvěděl. Vojenské tajné služby, ochrana přišly, vzali materiály, vyhrožovali. Leontěv pochopil, že je nepustí, spálil kopie, nechal si jen souřadnice v deníku a co potom?
Zabili, odvezli, donutili mlčet. Vstal jsem, přistoupil k oknu. Za sklem tma, sníh, ticho. 33 let uplynulo, ale někdo stále sleduje toto místo. Kdo dal sledovací zařízení do batohu Anny? Kdo zanechal stopy u zimoviště? Vrátil jsem se ke stolu, otevřel svou mapu, našel souřadnice základny 7, podíval se na trasu. 2 dny cesty. Nebezpečné místo. Nevíme, co tam najdeme. Ale Anna má pravdu. Její otec si zaslouží odpověď a já jí pomohu ho najít, i když to bude poslední věc, kterou udělám. Nemohl jsem usnout. Ležel jsem na posteli s otevřenýma očima, poslouchal jsem dýchání Anny. Spala tvrdě, unavená. Kam napraskala, vítr hučel do okna. Díval jsem se na strop a vzpomínal na rok 2012, na kolimu Sergeje Kovaljova. Pracovali jsme spolu v expedici na severu Magadanské oblasti. Geologický průzkum, hledání zlatonosných žil. Sergej byl mým partnerem už 5 let. Dobrý geolog, zkušený, spolehlivý. Rozuměli jsme si na půl slova. V tajze je to důležité, když víte, že vás člověk vedle nezradí. 8. srpna 2012 jsme pracovali v oblasti starých nalezišť. Sovětské doly opuštěné po rozpadu svazu. Oficiálně nás zajímaly pouze povrchové vzorky, ale Sergej našel na mapě důl, který nebyl v současných dokumentech. Starý plán ze 70. let. Souřadnice vedly do svahu mezi kopci. Sergej řekl, zkusme to, možná tam ještě něco zbylo, vybavení, dokumenty, vzorky. Já jsem ho odrazoval, důl byl uzavřen před 30 lety. Nevíme, v jakém je stavu. Může tam být sesuv, může být plyn, může tam být voda. Je nebezpečné lézt tam bez přípravy. Ale Sergej byl tvrdohlavý, říkal, jsem geolog 20 let, vím, co dělám. Jsi opatrný, Vítku. Celý život se budeš bát. Poprvé jsme se pohádali za 5 let. Řekl jsem, nepůjdu s tebou, to je šílenství. Sergej odpověděl, není třeba, sám to zvládnu. Zbalil si batoh, vzal baterku, provaz, helmu a ráno odešel. Zůstal jsem v táboře, byl jsem na něj naštvaný, i na sebe. Myslel jsem, že se vrátí za pár hodin, nic nenajde a uklidní se. Nevrátil se, čekal jsem do večera, pak jsem šel hledat. Našel důl k noci. Vchod polorozpadlý, uvnitř tma. Křičel jsem do prázdna, ticho. Slezl jsem po provaze, prošel jsem 20 metrů po chodbě, viděl jsem zaval, kameny, klády, prach. Kopal jsem rukama, volal jsem Sergeje, neodpovídal. Vrátil jsem se do tábora, spojil se radiem s základnou. Záchranná skupina přijela po 2 dnech. Rozebrali zaval, našli Sergeje pod kameny. Mrtvého. Lebka byla rozbita, žebra zlomená. Lékaři řekli, zemřel okamžitě, netrpěl. Pochovali jsme ho v Magadanu. Stál jsem u hrobu a přemýšlel, je to moje vina, měl jsem ho zastavit silou, pokud bylo potřeba, svázat ho, zamknout do stanu, zlomit mu nohu, cokoliv, jen abych ho nepustil do toho dolu. Ale já to neudělal. Pohádal jsem se a pustil ho a on zahynul. Po pohřbu jsem odešel z geologie, už jsem nemohl. Každý kámen, každý důl mi připomínal Sergeje. Přestěhoval jsem se do Burjatska, stal se hajným, myslel jsem, že tady je klid, žádné doly, žádná rizika, jen tajga, zvířata, ticho. Už nikoho nestratím. A teď Anna. Opakuje cestu svého otce, jde hledat odpovědi na nebezpečné místo. Sá neskušená, tvrdohlavá jako Sergej.
Pokud jí odmítnu pomoci, půjde sama a zmizí, jako její otec, jako Sergej. Nemohu to znovu dopustit. Nemohu stát stranou a dívat se, jak člověk kráčí k jisté smrti, i když je to nebezpečné, i když se sám nemusím vrátit. Otočil jsem se na bok, podíval se na Anu. Spala zakrytá starou dekou. Mladá, hubená, bezbraná, ale tvrdohlavá, rozhodná. Nezastaví se, i když budu prosit. Znamená to, že půjdu s ní, doprovodím ji až do konce, najdeme tu základnu 7, zjistíme, co se stalo s jejím otcem, uzavřeme tuto záležitost a vrátíme se živí, protože tentokrát se nevzdám, nepustím ji samotnou, neopakuji chybu. Zavřel jsem oči, zašeptal do tmy. Odpusť mi, Sergeji, nezachránil jsem tě, ale ji zachráním. Usnul jsem až k ránu. Probudil jsem se brzy v 5 hodin ráno. Venku bylo ještě tma, ale bylo třeba se připravit na odchod. Domluvili jsme se s Anou. Vyjdeme pozítří. Ale chtěl jsem zkontrolovat výbavu předem. Na stůl jsem rozložil všechno potřebné, 2 spací pytle, stan, sekeru, provaz, zásoby jídla na 4 dny, lékárničku, vysílačku, GPS navigaci, náhradní baterie, zápalky ve vodotěsném sáčku, 2 nože, kompas. Na se probudila v 6 hodin, pomáhala balit batohy. Pracovali jsme potichu, soustředěně. Chápala vážnost situace. Nejednalo se o výlet, ale o skutečný pochod do nebezpečného místa. Ukazoval jsem jí, jak správně rozdělovat váhu v batohu, jak uvazovat uzly, jak používat vysílačku. Rychle si to pamatovala. K obědu bylo všechno připraveno. Batohy zbalené, trasa naplánována na mapě. Rozhodl jsem se, vyrážíme zítra za svítání. Dnes odpočíváme, nabíráme síly. Nasouhlasila. Večer jsem vyšel na verandu, abych se nadechl čerstvého vzduchu. Stál jsem a díval se na tajgu. Rychle se stmívalo, oblohu zahalily mraky, teplota klesla k -20. Dobré počasí na výlet. Mráz byl silný, sníh se nelepí, jde se lépe. Už jsem se chystal vrátit, když jsem si všiml něčeho podivného. Sopy ve sněhu asi 20 metrů od koruny. Čerstvé, jasné. Přistoupil jsem blíž. Klekl jsem si. Boty. 43. rozměr. Hluboký vzorek. Vojenské nebo lovecké? Nejsou moje. Nosím 41. Ne Any. Ta má dámské boty, 37. rozměr. Stopy vedly od lesa k koruně, pak obcházeli dům, zastavovali se u okna. Někdo tu stál a díval se dovnitř. Poté stopy vedly zpět do lesa na sever, směrem k Ikatskému hřebenu a zmizely. Narovnal jsem se. Srdce mi bušilo rychleji. Někdo nás sledoval v noci, když jsme spali. Stál u okna, díval se. Proč? Vrátil jsem se do domu. Ona seděla u kamen a studovala mapu. Přišel jsem blíž, posadil se naproti. Ano, otázka. Ví někdo, že jste sem přijela? Zvedla pohled. Ne, nikdo. Nikomu jsem to neřekla. Koupila jsem jízdenku na vlak, přijela do Ulánu D, odtud autobusem do vesnice, pak pěšky. Nevolala jsem, nepísala jsem. Přesně. Mlčel jsem, pak jsem se zeptal, dejte mi váš batoh. Zamačkala obočí. Proč? Dejte. Podala batoh. Vysypal jsem obsah na stůl. Oblečení, jídlo, doklady, blok, mapa, kompas. Začal jsem kontrolovat každou věc, prohledával švy, kapsy, počívku.
Anna tiše sledovala, nechápala. V boční kapse pod počívkou jsem nahmatal něco tvrdého, malého. Roztrhl jsem šev nožem, vytáhl malou černou krabičku velikosti zápalkového boxu. GPS tracker moderní s anténou. Indikátor bliká zeleně, aktivní, vysílá signál. Anna zbledla. Co to je? Tracker, někdo sleduje vaše pohyby, ví, kde se nacházíte. Chytila krabičku, prohlížela si ji jako hada. Nevěděla jsem, přísahám, nevěděla jsem, odkud tam je. Vzal jsem tracker, vypnul ho, vyndal baterii, položil na stůl. Někdo to tam podložil. Vy v Moskvě nebo po cestě. Možná se dostali do batohu, když jste se nedívala? Možná ho koupili už s trackerem uvnitř? Anna si zakryla obličej rukama. Takže oni vědí, kde jsem. Sledují mě. Kdo jsou? Nevím. Možná ti samí, kdo zabil otce? Možná vojáci? Možná někdo jiný. Vstal jsem, přistoupil k oknu, podíval se do tmy. Stopy u domu, trackery v batohu. Opravdu někdo sleduje a ten někdo byl dnes večer tady. Otočil se k Aně. Připravte se, vycházíme teď. Vyskočila. Teď ale už je večer. Právě proto, pokud nás někdo sleduje, myslí si, že vyjdeme zítra ráno. Máme výhodu. Noc. Půjdeme ve tmě. Oni nás neuvidí. Do rána budeme daleko. Napřikývla. Rychle si zbalila věci, oblékla si bundu a čepici. Zkontroloval jsem batohy, vzal svítilny, vysílačku, zhasnul kamna, zavřel dům. Vyšli jsme na verandu. Noc, mráz, ticho. Prohlédl jsem si les, nikoho nevidím, ale cítím, že nás sledují. Někde tam ve tmě. Vzal jsem Anu za ruku. Jdeme. Potichu. Nezapínáme svítilny, dokud neujdeme na kilometr. Vstoupili jsme do noci. Šli jsme ve tmě 3 hodiny bez svítilen, orientujíc se podle kompasu a hvězd. Měsíc nebyl, nebe bylo zatažené mraky, ale občas se objevily hvězdy. To stačilo, abych viděl stezku. Šel jsem předu. Ona byla za mnou, držela se mého batohu. Vlčeli jsme. Jen sníh křupal pod nohama a občas vítr šuměl v jedlích. Několikrát jsem se ohlédl, poslouchal, jestli není za námi pronásledování. Jestli nejsou cizí kroky, světla svítilen, hlasy? Ticho. Ale od toho nebylo snadněji. Naopak úzkost rostla. Příliš ticho, jako by tajga stichla, čeká na něco. K 9. večer jsem pochopil, že dál jít nemůžeme. Ona byla unavená, zakopávala, dýchala těžce. A já jsem také byl unavený. 3 hodiny ve sněhu ve tmě s těžkým batohem, to je maximum. Musíme se zastavit, odpočinout si. Našel jsem vhodné místo. Malá nika pod skalou chráněná před větrem. Sníh uvnitř bylo méně, bylo kde postavit stan. Řekl jsem Aně, zastavíme se tady, přenocujeme, ráno půjdeme dál. Přikývla, mlčky se posadila na kámen. Vyložil jsem batohy, postavil stan, rozložil spacáky, pak jsem nazbíral suché větvičky a rozdělil malý oheň. Oheň rychle vzplanul, dřevo bylo suché, vítr nebyl. Teplo se šířilo dolů, zahánělo chlad. Dal jsem hrnec se sněhem na oheň, rozstavil jsem ho, přivedl k varu vodu, uvařil čaj a dal Aně hrníček. Pla pomalu, objímajíc hrníček oběma rukama, mlčela a dívala se do ohně.
Vytáhl jsem konzervu chleba téměř potichu. Cítil jsem, že je vystrašená, ale drží se, nestěžuje si, nepláče. Silná dívka. Viktore Sergejeviči, řekla tiše. A co když nás najdou? Podíval jsem se na ni. Nenajdou. Sledovací zařízení je vypnuto. Stopy v tmě nejsou vidět. Odešli jsme jinam. Ne k hřebenu. Klamný manévr. Zítra se vyhneme stráži a vyjdeme na trasu. Budou nás hledat na přímé cestě, ale my přijdeme z druhé strany. A co když nás stejně najdou? Nenajdou. Mluvil jsem jistě, ale sám jsem si nebyl jistý. Pokud nás skutečně sledují vojáci nebo tajné služby, mají prostředky, satelity, drony, pátrací skupiny. Ale nechtěl jsem Anu vyděsit. Dokončila čaj, lehla si do stanu. Zůstal jsem u ohně. Řekl jsem jí, usni, já budu na stráži. Neprotestovala, zabalila se do spacáku a zavřela oči. Po 10 minutách dýchala pravidelně, spala. Přiložil jsem do ohně. Seděl jsem a díval se do tmy. Tajga kolem stála jako černá zeď. Za hranicemi ohně nebylo nic vidět, jen siluety stromů, skal ticho zatlačilo. Poslouchal jsem každý šelest, každý zvuk, prasknutí větve, možná vítr, možná někdo jde, křupání sněhu, možná jelen, možná člověk, výkřik z dálky, vlk nebo pes, nedokážu pochopit. Vzal jsem nůž, položil ho vedle sebe pro jistotu. Rádiový vysílač jsem měl také po ruce. Kdyby něco, zavolám pomoc. Ačkoliv kdo přijde? Do nejbližšího městečka 40 kilometrů. Pomoc dorazí za den, ne dříve. Se táhl pomalu. Oheň praskal, dřevo dohořívalo. Přihazoval jsem nové, nedovolil jsem ohni zasnout. Oheň to je teplo, světlo, ochrana. Bez ohně v tajze v zimě nepřežiješ. Přemýšlel jsem o Sergejovi, o tom, jak sám sestupoval do dolu, bez jištění, bez podpory, jak jsem zůstal v táboře, zlobíce se, ale nešel za ním, jak jsem ho našel pod troskami mrtvého, jak jsem ho pohřbil a odešel z geologie, protože jsem se nedokázal odpustit. Teď Anna. Jde ve stopách otce, který zmizel před 33 lety. Hledá odpovědi, které možná raději nenacházet. A já jdu s ní, protože ji nemohu nechat samotnou, protože nechci opakovat chybu. Noc ubíhala, chladla. Mráz se dostal i k ohni. Sty začaly otékat, tváře chladly. Oblékl jsem si druhou pár rukavic, zakryl obličej šátkem, slyšel jsem zvuky. Dálkové, nejasné. Možná vítr. Možná zvířata. Možná lidé. Nevím. Napětí rostlo, ruka se sama natahovala k noži. O 3 ráno jsem uslyšel jasně. Praskání větví, kroky někde vlevo, asi 50 metrů daleko. Zůstal jsem stát. Poslouchal jsem. Kroky se přibližovaly. Pomalu, opatrně. Někdo jde. Chytil jsem nůž, vstal jsem, díval se do tmy. Nic nebylo vidět, jen zvuky, kroky, křupání sněhu, pak ticho. Stál jsem, nedýchal, čekal. Minuta, 2, ticho. Tak se kroky znovu ozvaly, ale už se vzdalovaly, odcházely zpět do lesa. Vydechl jsem, posadil se u ohně. Ruce se třásly. Možná zvíře, možná člověk, nevím, ale někdo tam byl. Svítání přišlo v 7 hodin ráno. Šedé, matné, ale světlo. Probudil jsem Anu, řekl jsem, připrav se, odcházíme. Vstala tiše, rychle zbalila spacák.
Uhasili jsme oheň, pozbírali věci, vyšli z úkrytu. Ohlédl jsem se na tajgu. Někde tam ve tmě někdo byl v noci, někdo nás sledoval. Ale odcházíme a nezastavíme se, dokud nedojdeme do cíle. Ráno jsme šli rychle, obcházeli jsme strážnici širokým obloukem, mířili jsme na sever k Ikačskému hřebenu. Naplánoval jsem trasu tak, abychom vyšli k základně 7 ze západu a ne z jihu, jak by bylo logické jít od zimoviště. Pokud nás někdo očekává na přímé cestě, ať čeká. Přijdeme z druhé strany. Polední jsme už ušli 12 kilometrů. Byli jsme unavení, ale tempo jsme nesnižovali. Zastavili jsme se na krátkou přestávku u potoka. Ona nabrala vodu. Zkontroloval jsem GPS. Souřadnice jsou správné. Jdeme správně. Do základny 7 zbývá asi 23 kilometrů. Pokud se nezdržíme, dorazíme zítra večer. Vytáhl jsem vysílačku, zapnul ji, naladil frekvenci lesnictví. Potřeba spojit se s Petrovichem, oznámit, kde se nacházíme, pro jistotu. Kdyby se něco stalo, ať aspoň vědí směr pátrání. Stiskli jsem tlačítko pro přenos. Petrovich je na spojení. Příjem. Ticho. Rušení. Opakoval jsem. Petrovich, to je Vitia. Slyšíš mě? Příjem. Rádiová stanice zašuměla. Praskání. Pak daleký přerušovaný hlas. Vitia, slyším. Špatně. Kde jsi? Na úseku. Severní trasa. Všechno v pořádku. Kontroluji spojení. Rušení zesílilo. Petrovich něco říkal, ale slova se přerušovala. Vítovi volali vojáci, varovali, aby nechodil. Uzavřená zóna. Zamačkaj jsem obočí, zeptal se znovu. Petrovichu, zopakuj, kdo volal. Vojáci, praskot. Ticho. Pak znovu hlas, ještě tišší. No, včera z oblasti řekli, pokud uvidíš Gromova, předej. Není bezpečné chodit k hřebenu. Vědí, že jsi tam. Se mi poskočilo. Vědí. Vojáci vědí, že jdu k hřebenu. Petrovichu, co přesně říkali? Kteří vojáci? Nepředstavili se. Nějaký důstojník řekl uzavřená oblast, režimový objekt. Pokud porušíš, budou problémy. Ví to, co se tam děje? Několik sekund jsem mlčel, přemýšlel, co odpovědět. Petrovich neznal Anu, expedici, základnu 7. Mluvit s ním po radiu je nebezpečné. Petrovichu, všechno je v pořádku, jen kontroluji staré zimoviště. Nic vážného. Ví to, nelži. Pracuji 30 let, vím, kdy něco není v pořádku. Jsi v nebezpečí. Vydechl jsem. Možná. Vrať se. Okamžitě. Nelez tam. Nemohu. Slíbil jsem člověku, že mu pomohu. Pauza. Pak Petrovich řekl tiše. To je kvůli té expedici z 91. roku. Zastavil jsem se. Odkud to ví? Petrovichu. Ví to, nejsem blázen. Včera volali vojáci, ptali se na tebe, na dívku z Moskvy. Řekli, že pokud ji uvidím, mám okamžitě informovat. Je s tebou? Podíval jsem se na Anu. Seděla na kameni, poslouchala rozhovor. Přikývla mi, že můžeme říct pravdu. Ano, je se mnou.
Sakra, ví to je špatný nápad. Na tu expedici je lepší zapomenout. Lidé zmizeli, případ je uzavřený, netřeba to rozebírat. Petrovichu musí jí pomoci. Je to její otec. Má právo znát pravdu. Rušení se znovu zesílilo. Hlas Petrovicha se přerušoval. Víte, poslouchej, tam není jen vojenská základna, je tam něco vážného. Slyšel jsem, jak staříci říkali, že v 80. letech probíhaly jaderné experimenty, možná zkoušky, nevím přesně, ale je to velmi nebezpečné. Petrovichu, zopakuj, jaké experimenty. Praskot ticho. Rádiová vysílačka mlčela. Zopakoval jsem výzvu několikrát. Nic. Spojení se přerušilo. Vypnul jsem rádio, podíval se na Anu. Slyšela? Přikývla. Vojáci vědí, že jdeme, varují. Petrovich mluví o experimentech, jaderných zkouškách. Uložil jsem rádio do batohu. To něco mění pro vás? Na zakrývala hlavou. Nepůjdu až do konce. Přikývl jsem. Tak jdeme. Vstali jsme, nasadili si batohy. Díval jsem se do lesa kolem. Ticho, nikdo není vidět, ale viděl jsem, že někde tam už nás možná hledají vojáci nebo někdo jiný. Šli jsme dál, mlčky, rychle. Čas pracoval proti nám, druhý den cesty byl těžší než první. Stoupali jsme na hřeben, šli po svahu, obcházeli klestí a kamenné sutiny. Sníh byl stále hlubší. Museli jsme prorážet stezku. Anna se držela statečně, nestěžovala si, neprosila o zastávky, šla za mnou mlčky, ale viděl jsem, že je unavená, dýchala těžce, častěji zakopávala. K obědu jsem se rozhodl zkontrolovat rádio ještě jednou. Zastavili jsme na odpočinku. Vytáhl jsem ho, zapnul, naladil frekvenci, zkusil zavolat Petrovicha. Petrovichu, na spojení. Příjem. Ticho, syčení, rušení. Zopakoval jsem několikrát. Nic. Rádiová vysílačka mlčela. Přepnul jsem frekvence. Stejný obraz. Ticho. Zkontroloval jsem baterie, jsou plně nabité. Anténa je celá. Rádiová stanice je funkční, ale nepracuje. Buď jsme se dostali do oblasti, kde terén blokuje signál, nebo někdo ruší spojení. Druhá možnost se zdála pravděpodobnější. Anna se na mě dívala s obavami. Není spojení? Ne. Vůbec žádné. Mlčela, pak tiše řekla, možná bychom se měli vrátit. Dokud není pozdě. Vytáhl jsem GPS navigátor, zapnul ho a čekal na signál satelitů. Souřadnice se objevily na obrazovce. Vše poloha 54 stupně, 10 minut severní šířky, 109 stupňů, 46 minut východní délky. Podíval jsem se na mapu, odhadl vzdálenost. Do souřadnic základny zbývá přibližně 3 kilometry. 3 kilometry po přímce jsou reálně asi 4 hodiny chůze s ohledem na terén. Podíval jsem se na Anu. 3 kilometry. Dojdeme za půl dne. Pokud se vrátíme teď, prošli jsme celý tenhle kus cesty zbytečně. Všechno, co jsme zažili, bude bezvýznamné. Dlouho se na mě dívala, pak kývla. Dobře, jdeme dál. Vstali jsme a šli. Šel jsem vpředu, vytyčoval cestu. GPS jsem držel v ruce a kontroloval se každých 100 metrů. Směr byl přesný, sever, pak severovýchod. Les kolem se měnil, stával se řidším.
Stromy stály dál od sebe. Za nimi bylo více prázdného prostoru. Skály se objevovaly častěji, šedé, hranaté, pokryté mechem. Sněhu ubývalo. Vítr ho sfoukával z otevřených úseků. Všiml jsem si zvláštnosti. Stromy zde byly nepravidelné, staré asi 50 až 60 let, ale zkroucené. Kny byly ohnuté, jako by strom rostl a pak náhle změnil směr. Větve rostly jedním směrem, ne do všech stran. Koruny byly řídké, chvoletovité. Viděl jsem to už dříve v Jakutsku, v oblasti starých diamantových dolů. Tam vybuchovaly horninu, tlakové vlny poškodily les kolem. Stromy přežily, ale rostly deformovaně. Tady je to stejné. Výbuch nebo série výbuchů. Dávno, asi před 30 nebo 40 lety. Stromy potom pokračovaly v růstu, ale byly zkroucené. Zastavil jsem se, rozhlédl se. Ona přistoupila a stála vedle. Co se stalo? Ukázal jsem na stromy. Podívejte, všechny jsou zkroucené. To se stává po silném výbuchu nebo uvolnění energie. Tlaková vlna lámá mladé kmeny. Přežijí, ale rostou špatně. Ona se podívala na stromy a zamračila se. Tady něco vybuchovalo? Vypadá to tak. Kdy to bylo, soudě podle stáří stromů, asi před 35 až 40 lety, v 80. letech, mlčela, pak řekla tiše. Petrovich mluvil o jaderných zkouškách. Mluvil. Tady může být nebezpečno. Pomyslel jsem si. Jaderný výbuch zanechává radiaci, ale uběhlo 40 let. Krátkodobé izotopy se dávno rozpadly. Zůstat mohly jen dlouhodobé césium, stroncium. Ale pokud byl výbuch podzemní a nenadzemní, pak je zamoření minimální. Nebezpečí existuje, řekl jsem upřímně, ale není vysoké. Pokud zde byly zkoušky, byly podzemní. Radiace je slabá. Hlavní je nelézt do epicentra, nedotýkat se půdy, nepít vodu z místních zdrojů. Projdeme rychle, nic nebudeme sahat. A nakývla. Dobře. Šli jsme dál. Teď jsem se díval na krajinu pozorněji. Hledal jsem známky, prohlubně, propady, deformované úseky půdy, ale nic zjevného jsem neviděl. Jen zkroucené stromy a řidký les. Po 1 hodině jsme vyšli na otevřený prostor. Kamenná plošina, téměř bez vegetace. Jen mech, lišejník, vzácné keře. Sníh ležel tenkou vrstvou, pod ním holé kameny. Podíval jsem se na GPS na souřadnice základny 7800 metrů. Velmi blízko. Prohlédl jsem plošinu, nic nebylo vidět, jen kameny, sníh, šedá obloha, ale něco zde bylo, cítil jsem to. Jdeme, řekl jsem Aně. Šli jsme přes plošinu, mlčky, napjatě. Každý krok nás přibližoval k odpovědi. Souřadnice nás dovedly ke skalnímu výběžku na okraji plošiny. Poslední kontrola z GPS. 54 stupně 12 minut severní šířky, 199 stupňů 48 minut východní délky. Bod. Jsme zde. Ale kolem nebylo nic, jen skály, keře, sníh, žádné budovy, stavby, stopy lidské činnosti. Ona se rozhlížela zmateně. Zde by měla být základna. Kde je? Pečlivě jsem prozkoumal výběžek, přistoupil k okraji a nahlédl dolů. Sráz asi 5 metrů. Dole kameny, keře, nic. Pak jsem si prohlédl svah výběžku. Keře rostly nerovnoměrně. Na jednom místě houština, jako by něco zakrývalo. Přistoupil jsem blíž, odhrnul větve rukama.
Pod nimi beton. Širá deska 3 na 3 metry, pokrytá mechem nebo lišejníkem. Uprostřed desky vybledlý nápis červenou barvou. Objekt 7B 1978. Zavolal jsem. Přiběhla, uviděla desku a stuhla. To je ona, základna 7. Očistil jsem sníh a větve kolem desky. Vedle jsem objevil ještě jednu menší. Podníkovové dveře, zabudované do země. Poklop rezavý, ale celý. Klika utržená, panty ohnuté. Někdo je otevíral násilím. Chytil jsem se okraje dveří a zatáhl. Kop zaškripal, dveře povolily, otevřely se napůl. Pod nimi tma, betonové schody vedoucí dolů. Vytáhl jsem svítilnu, zapnul ji a posvítil dovnitř. Schodiště sestupovalo asi 5 metrů, potom chodba. Betonové stěny, rezavé trubky na stropě, zápach vlhkosti a plísně. Půjdu první, řekl jsem. Vy za mnou. Opatrně, schody jsou kluské. Napřikývla. Sestoupil jsem, držel svítilnu před sebou a díval se pod nohy. Schody byly skutečně kluské, led, mech. Došel jsem do chodby, posvítil jsem dopředu. Chodba se táhla asi 30 metrů. Po obou stranách zavřené dveře. Na konci ještě jedny dveře, otevřené do kořán. Šel jsem vpřed. A našla za mnou, držela se mého batohu. První dveře vpravo, tabulka, sklad. Otevřel jsem. Místnost prázdná. Jen kovové rezavé regály, nic na nich. Druhé dveře generátorovna. Uvnitř zbytky zařízení, dráty, rozmontovaný dýzlový generátor. Všechno demontováno, odvezeno. Třetí dveře. Kancelář vedoucího. Vstoupil jsem. Stůl, židle, skříň. Na stole složky s dokumenty, zežloutlé, pokryté prachem. Vzal jsem jednu, otevřel. Papíry uvnitř se uchovaly. Psací text, razítko. Tajné. Datum 1988. Četl jsem rychle. Protokol o uzavření objektu 7B geofyzikální stanice. Účel. Monitorování seismické aktivity. Fixace parametrů podzemních jaderných testů. Období činnosti 1978 až 1989. Důvod pro uzavření, ukončení testů. Přesměrování programu. Zařízení demontovat, dokumenty zničit, objekt konzervovat, přístup zakázat. Otočil jsem stránku, seznam vybavení, schémata, podpisy odpovědných osob. Všechno oficiální, byrokratické. A nastála vedle, četla mi přes rameno. Takže tady sledovali jaderné výbuchy, že? Testy se prováděly někde v tomto regionu podzemí. Stanice zaznamenávala seismické vlny, parametry výbuchů. Pak testy přestaly, stanici zavřeli. Ale proč to otci bylo potřeba? Zakroutil jsem hlavou. Nevím. Možná hledal něco jiného, geologické údaje, vzorky půdy, nebo se prostě náhodou dostal sem a rozhodl se to prozkoumat. Vyšli jsme z kanceláře a pokračovali po chodbě. Poslední dveře na konci byly otevřené. Za nimi byla ještě jedna místnost, která vypadala jako archiv. Regály podél stěn, krabice, složky, ale všechno bylo rozházené, jako by se tu někdo v rychlosti hrabal. Na podlaze ležely batohy. 2 staré turistické batohy, vybledlé, potrhané. Vedle spací pytle, polní vybavení, hrníček, termoska. Na si klekla a vzala jeden batoh.
Na něm byla nášivka ručně vyšívaná a Leontěv. Zakryla si obličej rukama, třásla se. Položil jsem jí ruku na rameno. To je jeho batoh. Byl tady. Prohlédl jsem si místnost dál. Na zdi byl nápis křídou nerovný, uspěchaný. Zablokovali nás. Není cesta ven. 28.8.91. Pod nápisem byl další. Jiným písmem. Lebeděv. Chrylovi. Leontěv, pokud to někdo najde, informujte rodiny. Nejsme vinen. Se mi sevřelo. Byli tady, zamčení, zemřeli tady. Anna vstala, přistoupila ke zdi a přejela rukou po nápisu. Zemřeli v této místnosti. Prozkoumal jsem podlahu, rohy, žádné pozůstatky, nic tu není. Odvezli je po smrti nebo předtím, nevím. Ale těla tu nejsou. Anna se ke mně otočila. Kdo je zamkl? Proč? Mlčel jsem. Pak jsem řekl tiše. Vojenské tajné služby. Někdo, kdo nechtěl, aby informace o tomto objektu unikly ven. Tvůj otec a jeho skupina našli stanici, začali studovat dokumenty. Někdo se to dozvěděl, přišli, vzali všechno, co mohli. A lidi zamkli tady, aby mlčeli. A oni zemřeli hlady zimou pravděpodobně. Anna tiše plakala, beze zvuku. Objímal jsem ji za ramena. Teď to víš, tvůj otec není vinen. Jen se ocitl na špatném místě ve špatný čas. Přikývla a utřela si slzy. Děkuji, Viktore Sergejeviči. Teď mohu tuto záležitost uzavřít. Podíval jsem se na nápis na zdi, na batoh Leontěva, na prázdnou místnost. 33 let uplynulo, ale tajemství zůstalo pohřbené tady až do dneška. Stáli jsme v té místnosti dlouho. Naplakala, já mlčel, díval se na nápis na zdi, na batohy, na rozházené složky. Přemýšlel jsem, co teď dělat. Anna dostala odpověď, zjistila, co se stalo s otcem. Nestratil se, nepřišel o život kvůli medvědovi. Byl zabit, zamčen v podzemním bunkru a ponechán umírat za to, že našel tajnou vojenskou základnu. Ale kdo konkrétně je vinen? Kdo dal rozkaz? Kdo zamkl 3 lidi tady a odsoudil je k smrti? Žádná jména, žádné dokumenty, jen nápis křídou a staré batohy. To není dost. Pokud teď odejdeme, nic se nezmění. Případ zůstane uzavřený. Oficiální verze, nehodový incident. Viníky nenajdou. Spravedlnosti nebude. Podíval jsem se na Anu. Musíme shromáždit důkazy. Zvedla pohled, otřela si slzy. Jaké důkazy? Dokumenty, fotografie, vše, co ukáže, že tady opravdu byla tajná základna. Tvůj otec ji našel a za toho odstranili. Bez důkazů nikdo neuvěří. Napřikývla. Máte pravdu. Vytáhl jsem telefon z vnitřní kapsy bundy, zapnul kameru a začal fotografovat. Nápis na zdi, batohy s nášivkami, celé místnost. Poté jsem se vrátil do kanceláře šéfa, fotografoval dokumenty. Protokol o uzavření objektu, schémata, seznamy vybavení, vše možné, každou stránku. Anna pomáhala, držela baterku, přendávala složky. Pracovali jsme rychle, tiše, soustředěně. Po půl hodině jsem nafotil vše důležité, zkontroloval telefon. 83 snímků. To by mělo stačit. Anna vzala otcovský batoh, několik dokumentů z archivu a řekla, to je vše, co od něj zbylo.
Chci si to vzít. Přikývl jsem. Vezměte si. Vstoupili jsme zpět z podzemí na povrch, zavřeli poklop, zasypali větvemi a sněhem, aby to na první pohled nebylo vidět. Podíval jsem se na hodinky. 4 hodiny odpoledne. Brzy začne stmívat. Cesta zpět zabere 2 dny, možná víc. Musíme vyrazit. Ale já myslel na něco jiného. Někdo nás sledoval, někdo vložil tracker do Anny na batohu, někdo varoval Petroviče, aby nás sem nepouštěl. Vojenské tajné služby, ti samí lidé, kteří před 33 lety zabili Anina otce, nechtějí, aby pravda vyšla najevo. A pokud zjistí, že jsme našli důkazy, pokusí se nás zastavit. Stejně jako zastavili Leontěva. Podíval jsem se na Anu. Poslouchejte mě pozorně. Máme důkazy, fotografie, dokumenty. Je to nebezpečné. Pokud nás najdou, pokusí se nás okrást nebo hůř. Rozumíte? Přikývla. Rozumím. Musíme jednat chytře. Skopíruji fotografie na vaši paměťovou kartu. Mám 2. Jednu si nechám, druhou vám. Pokud se mi něco stane, budete moci předat materiály novinářům, ochráncům lidských práv, komukoli. A co se může stát? Neodpověděl jsem. Vytáhl jsem z telefonu paměťovou kartu, přemístil ji do jejího telefonu, skopíroval soubory a poté jí kartu vrátil. Schovejte ji bezpečně. Ne v batohu, v oblečení, ve vnitřní kapse, v ponožce, kdekoliv. Hlavně, aby ji při prohlídce okamžitě nenašli. Anna vzala kartu a schovala ji do kapsy bundy pod počívku. Viktore Sergejeviči, děsíte mě. Podíval jsem se jí do očí. Nechci vás děsit. Chci, abyste byla připravená. Váš otec zahynul, protože nečekal, že ho mohou odstranit jen za znalost. Tuto chybu neuděláme. Budeme opatrní, budeme připravení. Přikývla mlčky. Nasadil jsem si batoh. Jdeme. Teď rychle jdeme ne po naší stopě, ale objížďkou přes hřeben, pak na východ k vesnici. Objdeme kontrolní stanici přímo k lidem. Tam je bezpečněji. To je daleko. 3 dny cesty, možná 4, ale jiná možnost není. Vyrazili jsme. Šel jsem rychle, téměř během. Anna sotva stíhala, ale nestěžovala si. Myslel jsem na Sergeje, na to, jak jsem ho nedokázal zachránit. Na to, jak jsem s tím žil 30 let. Teď je tu Anna, mladá, tvrdohlavá, hledající pravdu. Jako její otec, jako Sergej. Neopustím ji samu, nenechám ji zahynout, dovedu ji do bezpečí, i když budu muset čelit těm, kdo zabili jejího otce. To je můj závazek, moje svědomí, moje poslední šance vykoupit se za Sergeje. Šli jsme rychle, slunce zapadalo za horizont, stíny se prodlužovaly, ochlazovalo se. Před námi byla noc, nebezpečí, neznámo. Ale nezastavíme se. Šli jsme do tmy, obešli základnu 7 širokým obloukem, mířili na východ k vesnici. Vedl jsem nás přes nejtěžší terény, svahy, kamenité štěrbiny, hustý klestí, aby stopy byly nepostřehnutelné, aby nás pronásledovatelé, pokud nějaké jsou, ztratili. V 18. hodině bylo úplně tmavo. Zastavil jsem se u skály a řekl Aně. Odpočineme si 5 minut, pak půjdeme dál. Sklonila se na kámen, těžce dýchala, byla velmi unavená. Vytáhl jsem termosku a nalil jí čaj. Pila ho s chutí, zahřívala se. Stál jsem, poslouchal tajgu. Ticho, jen vítr a občasné praskání větví. Pak jsem uslyšel zvuk, vzdálený tlumený motor.
Zněl jsem. Naslouchal jsem. Zvuk sílil. Sněhové skútry 2, možná 3. Přicházejí ze severu od základny 7. Rychle. No, rychle vstávejte. Vyskočila, uslyšela motor. To jsou oni? Ano, jdou po našem sledě. Ohlédl jsem se. Skály kolem, les napravo. Před námi otevřený prostor, sněhové pole. Pokud půjdeme tam, uvidí nás hned. Pokud do lesa, doženou nás. Sněhové skútry jsou rychlejší. Musím myslet. Zvuk motoru je blíž. Podíval jsem se zpět. Vidím světlo světlometů. Daleko, ale pohybují se naším směrem. Myslel jsem rychle. Sněhové skútry jdou po našem sledě. Zanechali jsme jasnou stopu ve sněhu. Vidí i ve tmě při světle světlometů. Utéct nemůžeme, jsou rychlejší. Není kde se schovat. Tajga je řídká, skály holé, ale dá se podvést. Ano, poslouchejte mě. Teď se rozdělíme. Vy půjdete přímo přes pole, rychle a neohlížejte se. Já půjdu vlevo do lesa, zanechám svou stopu. Uvidí 2 stopy, nepochopí, kdo kam. Rozdělí se. To nám dá čas. Ale vy znáte tajgu. Oni mě nedohoní. Hlavní je, abyste došli do vesnice. Tam jsou lidé, tam je bezpečno. Jděte na východ podle kompasu 20 kilometrů přímo. Dojdete za den. Nezastavujte se, neohlížejte se. Rozumíte? Dívala se na mě vyděšeně. A vy? Vyjdu později jinou cestou. Potkáme se ve vesnici. Dal jsem jí kompas, náhradní baterku, jídlo ze svého batohu. Jděte teď. Objala mě. Děkuji za všechno. Se otočila a běžela přes pole. Díval jsem se, jak odchází. Malá postava ve tmě. Světlo baterky poskakuje. Pak jsem šel vlevo do lesa. Šel jsem těžce, hlasitě, lámal větve, zanechával hluboké stopy, aby bylo znatelné. Prošel jsem asi 200 metrů, zastavil se. Zvuk motoru je velmi blízko. Vidím světlomety. 3 sněhové skútry se zastavily na našem rozcestí. Světlo světlometů osvětluje 2 stopy. Jeden jde přes pole, druhý do lesa. Slyším nejasné hlasy, radí se. Pak 2 sněhové skútry odbočují přes pole za Anou. 3. odbočuje do lesa za mnou. Běžím, pronikám do houštiny, kličkuji mezi stromy. Sněhový skútr za mnou, motor řve, světlo světlometu prořezává tmu. Vidí moji stopu, dohánějí mě. Utíkal jsem asi 5 minut, pak jsem náhle odbočil doprava ke skalám, vyšel na kamenitý úsek, kde skoro nebyl sníh, proběhl po kamenech asi 50 metrů, aniž bych zanechal stopy, a pak jsem se ponořil do úzké štěrbiny mezi skalami. Sněžný skútr se zastavil. Motor zasli. Ticho. Slyším kroky. Někdo slezl. Jde po stopě. Jeden člověk. Světlo baterky skáče mezi stromy. Skrývám se ve štěrbině. Vytáhl jsem nůž. Držím ho v ruce. Ne pro útok, pro ochranu, pokud mě najdou. Kroky se blíží. Člověk vyšel na kamenitý úsek, zastavil se, posvítil kolem. Stopa končí, nechápe, kam jsem odešel. Stojí, přemýšlí, pak mluví do vysílačky tiše.
Ztratil stopu, odešel do kamenů. Pokračovat? Odpověď neslyším, pravděpodobně má sluchátko. Se člověk otočil, šel zpět k sněžnému skútru, nastartoval motor, odjel směrem k poli, kde zmizela Anna. Čekal jsem 10 minut. Ticho. Vyšel jsem ze štěrbiny. Šel jsem dál, ale už jinou cestou. Na jih, pak na východ objížďkou. Dlouho, ale bezpečně. Šel jsem celou noc bez zastavení. Myslel jsem jen na Anu. Stihla utéct. Dohnali ji, žila. K ránu jsem vyšel na zasněženou polní cestu. Ta vedla k vesnici. Šel jsem po ní ještě 3 hodiny. V 10 hodin ráno jsem uviděl první domy, vesnici. Lidé kouř z komínů, psi štěkají. Došel jsem do centra, uviděl policejní stanici, vešel jsem dovnitř. Dienstmanka zvedla pohled. Jak vám mohu pomoci? Řekl jsem, jmenuji se Viktor Gromov, Hajný. Potřebuji pomoc. Dívka se ztratila v tajze. Hledají ji lidé, kteří jí chtějí ublížit. Musíme ji najít jako první. Dienstmanka vyskočila, zavolala šéfa. Po 5 minutách se sešla skupina. Ukázal jsem na mapě směr, kterým odešla Anna. Vyjeli jsme autem, hledali 2 hodiny. Našli jsme ji na okraji lesa kilometr od vesnice. Seděla pod stromem, spala, živá, celá. Přišel jsem k ní, probudil ji. Otevřela oči, uviděla mě, rozplakala se od úlevy. Viktore Sergejeviči, žijete? Žijete? Oba jsme živí. Došli jsme do konce. Anu odvezli do vesnice na policejní stanici. Šel jsem s ní. Šéf stanice, chlapík kolem 50, vyslechl náš příběh, zapsal výpovědi. Nám mu předala batoh otce, dokumenty z báze 7, kartu s fotografiemi. Vše, co jsme našli. Šéf slíbil, že se podívá, řekl, předáme to na prokuraturu, zahájíme šetření, najdeme odpovědné. Nám mu poděkovala. Já jsem mlčel, nevěřil. Ubytovali nás v hotelu při stanici. 2 dny jsme odpočívali, vraceli se k sobě. Potom přijel Petrovich, přivezl mé auto z Kordonu, dokumenty, věci, objal mě, řekl, bál jsem se, že se nevrátíš. Odpověděl jsem, já se také bál. O týden později zavolali z prokuratury. Vyšetřovatelka, unavený, lhostejný hlas, řekla, Viktore Sergejeviči, podle vašeho oznámení byla provedena kontrola. Objekt 7B skutečně existoval, byl uzavřen v 1989 roce. Žádné údaje o protiprávním jednání nebyly nalezeny. Případ výpravy Leontěva byl uzavřen jako nešťastná náhoda. Dokumenty, které jste našli, nemají právní sílu. Promlčecí doba vypršela. Zahájení trestního řízení není účelné. Zeptal jsem se, a co ti lidé, kteří nás pronásledovali? Kdo jsou? Údaje nejsou. Možná pytláci, možná turisté. Dokazatelství jejich účasti na protiprávních činech není. A stopy u Korodnu, GPS tracker v batohu. Nedostatečné k zahájení řízení. Položil jsem sluchátko. Naseděla vedle, slyšela rozhovor, mlčky se na mě dívala. Takže to všechno bylo zbytečné? Zeptala se tiše. Zavrtěl jsem hlavou. Nebylo to zbytečné. Zjistila jsi pravdu. Teď víš, co se stalo s tvým otcem. Není vinen, nestratil se, neumřel při nehodě. Byl odstraněn proto, co věděl.
Můžeš žít dál, když to víš. Přikývla, dlouho mlčela, pak řekla: děkuji, Viktore Sergejeviči, bez vás bych nikdy nezjistila. Taka na něj celý život čekala. Slíbil jsem jí, že najdu odpovědi. Teď je slib splněn. Druhý den Anna odjela do Moskvy. Doprovodil jsem ji na autobus. Objala mě na rozloučenou. Jste dobrý člověk. Když budu potřeba, zavolejte. Pomohu, čím budu moci. Přikývl jsem, díval se, jak autobus odjíždí. Pak jsem se vrátil na Kortón. Petrovič mi pomohl vše uvést do pořádku. Kamnaj jsme rozdělal, vodu přinesli, dřevo nařezali. Odešel večer a řekl: odpočívej, Vítou, zasloužili si to. Zůstal jsem sám. Seděl jsem u okna, díval se na tajgu. Na sever, kde Ikatský hřbet temněl na horizontu, tam za skalami v podzemí ležela tajemství. Základna 7. 3 lidé tam zmizeli před 33 lety. Nedovolili jim vrátit se za to, co se dozvěděli příliš mnoho. Teď jsem to také věděl a Anna to věděla. Ale pravda nebude oficiálně známa. Případ je uzavřen. Odpovědné osoby nebudou nalezeny. Spravedlnost se nestane. Ale my jsme přežili, došli jsme do konce, zjistili odpovědi. To už je hodně. Vstal jsem, přistoupil ke stolu, otevřel deník kontroly, zapsal. 21. prosince 2024. Návrat na Kortón po kontrole severního úseku. Zimoviště v uspokojivém stavu. Počasí proměnlivé, mráz 20 stupňů pod nulou. Stopy pytláků nebyly nalezeny. Uzavřel jsem deník, šel spát. Ráno jsem vstal jako obvykle, provedl obchůzku, zkontroloval krmítka, zaznamenal údaje meteorologické stanice. Život se vrátil do běžných kolejí, tajga, práce, ticho. Někdy se dívám na hřbet, myslím na základnu 7, na Leontěva, na Sergeje, na to, že tajga skrývá tajemství, která nikdo nechce odkrývat, na to, že jsou místa, kam je lepší nechodit. Nepůjdu tam znovu, nebudu hledat nové odpovědi. Udělal jsem, co jsem mohl, pomohl Aně, vykoupil vinu před Sergejem. Teď jsem jen myslivec, žiji v tajze, dělám svou práci klidně, tiše, bez otřesů. Ale někdy v noci, když vítr vítá do oken, vzpomínám na hlasy Sergeje, Leontěva, všech těch, kdo zůstali v tajze navždy. A vím, tajga nepouští, minulost se nezapomíná, ale já žiji dál, protože to je vše, co mi zbývá.